Hezký den, vítám vás u dalšího dílu ze série debat před volbami do Evropského parlamentu nazvané Evropská unie na rozcestí. Otevíráme téma setrvání či vystoupení České republiky v rámci Evropské unie. Sledujete regionální televizi CZ, já se jmenuji Jan Hloch a mými dnešními hosty jsou lídr kandidátky ČSSD Pavel Poc. Dobrý den. Dobrý den. Dále kandidát koalice strany soukromníků České republiky a nezávislých s podporou Občanské demokratické aliance a 10 profesních společenstev Zdeněk Šťástka. Dobrý den i vám. Dobrý den. A také lídr kandidátky a zároveň předseda strany nezávislosti České republiky František Matějka. Také vám dobrý den. Dobrý den. Já jen doplním, že jsme do každé z debat, včetně té dnešní, zvali napříč politickým spektrem zástupce všech subjektů kandidujících v letošních volbách do Evropského parlamentu. Nicméně ti této možnosti nevyužili. Jednoduchá otázka na úvod. Zůstat či vystoupit z Evropské unie? Pane Matějko. Vystoupit z Evropské unie a pokud možno co nejdříve. Ano. Pane Šťástko? Ne, ještě ne. Pane Poci? Místo České republiky je v Evropské unii. Pokud vás poprosím tedy o důvody pro setrvání ve vašem případě. Podívejte, Česká republika je mnohem silnější v rámci Evropské unie. Máme mnohem víc příležitostí k obchodu, máme mnohem víc příležitostí k ekonomickému rozvoji. Řešíme společně s partnery v Evropské unii obrovskou spoustu problémů. Naše místo je v Evropě. Naše místo je v Evropské unii. Pane Šťástko, vy jste říkal ještě ne, to znamená, kdy teda ne, nebo kdy jo? Víte, Evropská unie, a já striktně rozlišuji Evropu a Evropskou unii, stejně jako rozlišuji evropanství a členství v Evropské unii. Evropská unie je velmi náročný, drahý projekt, do kterého bylo investováno spoustu peněz, spoustu očekávání a taky lidských osudů. A jsem daleko od toho, abych ho hodil přes palubu, aniž bych se snažil nějakým způsobem ho zachránit nebo dále rozvíjet. Spíše mám dojem, že tu základní myšlenku Evropské unie nám někdo tak trochu ukradl. Nějaké elity, které si myslí, že si mohou z Evropské unie vytvořit jakýsi superstát, do kterého jim ti Evropané nebudou moc mluvit. A to se mi nelíbí. A tady ti lidé by měli vědět, že každý národ, který v Evropské unii je, národ říkám, naprosto záměrně, má nejenom právo, ale i povinnost vůči sám sobě a dát najevo, že je schopen samostatnosti. Že když opustí Evropskou unii, tak nezahyne. A nezahyne ani Evropská unie, ani ten národ. A že to je o tom, aby Evropská unie byla skutečně společenstvím rovnoprávných národů, rovnoprávných lidí, svobodných lidí. Je to o svobodě. Ale někdo by vstoupit měl. Rozhodně si myslím, že by měly vystoupit země, které nesplňují i nyní platná kritéria Evropské unie. A to je mimo jiné například Francie a Německo. Protože nechrání svoje hranice, jak mají, protože se nechovají korektně vůči nám ostatním, byť menším státům, a protože uzavírají dohody, které jdou proti zájmu ostatních národů. Kolik zemí by zůstalo v Evropské unii v takovém případě? No tak si odečtěte tady ty dvě. Jo? A co je vůbec smyslem Evropské unie? Smyslem existence soužití v Evropě je určitá rovnováha. Tady prostě, kdyby tady někdo dominoval, nějaký suverén, jako se to stalo, bohužel, více než 100 let třikrát, kdy Německo vyvolalo 3 války, musíme počítat i tu válku v roce 1870, to byla válka prusko-francouzská, potom byla první světová válka, potom byla druhá světová válka. Vždycky na tom začátku byl jeden národ, který byl prostě hegemonem, snažil se být hegemonem. A chování Británie sloužilo k tomu, aby vyrovnalo síly na kontinentu. Povedlo se jim to, no tak známe výsledky, že pochopitelně. Ale ta budoucnost, která zajímá mě, která zajímá nás, pochopitelně, by se měla vyhnout válkám. Ta by měla být taková, abychom tu rovnováhu, mírovou rovnováhu, v Evropě udrželi. Pane Matějko, vy jste pro vystoupení České republiky z Evropské unie. Jaké k tomu máte důvody? Důvody jsou prosté. My vyznáváme 3 základní hodnoty, přes které v našem pohledu prostě nejede vlak. Občané národního státu si mají rozhodovat o svých věcech sami ve svém národním státu prostřednictvím svých vlastních volených politiků. To je první hodnota, která v Evropské unii není, neexistuje a už není možná.
Druhý důvod je, že politici národní zvolení do parlamentu, kterému já přezdívám dneska už jen implementační agentura Evropské unie na území České republiky, by měly být ze 100% odpovědní voličům v České republice. S ohledem na počet legislativy, kterou přijímáme, mnohdy rozhodnutím za našimi hranicemi, už toto v Evropské unii neplatí a není to možné. A ta třetí hodnota, kterou vyznáváme, je nezávislost, samostatnost národního státu a spolupráce nezávislých, samostatných národních států mezi sebou na základě vzájemně výhodných bilaterálních dohod, případně vícero počtu států, které se těch jednotlivých dohod účastní. A vzhledem k tomu, že reforma Evropské unie, která by znamenala, že státy získají zpátky svou suverenitu alespoň z části, nebo že lidé v Evropské unii získají nějaké větší občanské svobody, vrátí se jim nějaké zpátky, už není po Lisabonské smlouvě fyzicky možná, tak pak jediná cesta je vystoupení. Reformy nefungují. Reformy, které by znamenaly více svobody a nezávislosti, nejsou po Lisabonské smlouvě možné. Česká republika má 3% hlasovacího práva. O změně primárního práva by se muselo rozhodnout jednomyslně a to už se prostě nikdy nestane, protože Francie, Německo, Itálie, Řekové mají úplně jiné zájmy než Poláci, Maďaři, Slováci a my. A mimochodem mír po dobu existence tohoto projektu nezajišťuje Evropská unie. Polovinu doby existence tohoto projektu minimálně mír v Evropě zajišťovala existence studené války. Když se podíváme na případný způsob, jakým by se rozhodovalo o setrvání nebo případném vystoupení České republiky z Evropské unie, vy jste příznivcem v tomto případě referenda? Referendum je ideální věc. Existují dvě možnosti, jak vystoupit z Evropské unie. První je referendum, všelidové referendum. Tady bych si dovolil připomenout, že Lisabonská smlouva byla dle mého soudu jedním z největších, možná největším politickým podvodem v novodobých dějinách celé Evropy. Protože byla přijata bez referend. Byla přijata bez toho, aniž by lidé měli vůbec příležitost, naději a šanci se vyjádřit k tak zásadním změnám podmínek vstupu do Evropské unie, se kterými kdysi souhlasili. Druhá varianta je vyhrát volby v takovém počtu, pokud kandidujete s tímto tématem, že jste schopen to tlačítko zmáčknout bez toho, aniž by referendum bylo, protože jste s tím uspěl ve volbách a získal jste většinu. To jsou dvě cesty. Pane Šťástko, váš názor na referendum? Referendum je naprosto validní prvek politiky nebo nástroj politiky, ale má několik předpokladů. Ten první předpoklad je, že lidé, kteří v tom referendu hlasují, takže jsou skutečně vybaveni informacemi o tom, o čem rozhodují. Já si myslím, že obrovská nevýhoda v současné době i v České republice, abychom byli konkrétní, nemusíme se vracet k Brexitu, je ta, že řada lidí, kteří se vyjadřují někdy doma, někdy na veřejnosti k tomu, zda v Evropské unii být či nebýt, ty informace prostě kompletní nemá. A myslím si, že to není jejich vina. Myslím si, že to je věcí politické reprezentace evropské i národní, že ty svoje občany de facto diskriminuje. Protože víte, abyste volil v evropských volbách, v volbách do Evropského parlamentu, tak aby ty volby byly validní, tak mimochodem musí být spojena jedna věc. A to je ta, že ten volič má informace, které potřebuje k té volbě. Pokud je nemá, tak de facto, nebo de jure, to záleží na tom, jak to interpretuje, potom ty volby by mohly být taky neplatné. Mimochodem stejně, jak říkal pan Matějka, Lisabonská smlouva. Víte, já bych se nedivil, kdyby se ukázalo během několika blízkých let, že tu Lisabonskou smlouvu někdo napadne jako neplatnou od samého začátku. Z toho samého důvodu, co jsem teď řekl. Protože ti lidé, kteří rozhodovali o tom, zda Lisabonská smlouva bude či nebude přijata, možná ani ty informace neměli. To je jedna věc. A druhá věc je, že ten nátlak, který tehdejší politická reprezentace v Čechách vyvinula na pana prezidenta Klause, byl nepřijatelný. Pane Poci, jak vy se díváte na všelidové hlasování v této otázce? Všelidové hlasování je dobrý nástroj, přesně jak říkal pan kolega, v případě, že existují a že má ten, kdo hlasuje, k dispozici pravdivé a relevantní informace. Když ne, tak se rozhodne špatně. To se netýká jenom referenda, to se týká jakéhokoliv rozhodování, o kterém budete rozhodovat. Pokud se týká referenda jako nástroje k vyvolání odchodu České republiky z Evropské unie,
tak to skutečně je otázka politického vítězství těch sil, které nás chtějí vidět zřejmě někde v pozici Ukrajiny nebo něčeho jiného. Já vidím Českou republiku jako součástí západní kultury. Jsem rád, že jsme členy Evropské unie, takže referendum o vystoupení, když jsme před poměrně krátkou dobou v referendu rozhodli, že se staneme členy Evropské unie, pokládám za zcela nesmyslné. Promiňte, nezlobte se, musím. Referendum o vstupu. Pánové, jistě si vzpomenete, že vláda vynaložila 250 miliard korun na referendum, kde lidem řekla jenom ano. Už jenom tím, že vzniklo logo, které mělo modré pozadí, žluté hvězdičky, uvnitř žlutý nápis ano, už jenom tím, že manipulativně připravili videa, na základě kterých se Řekové měli fajn a Irové měli skvěle, to byl v podstatě jeden z největších dalších mediálních vládních podvodů a ta kampaň, která byla ryze jednostranná, místo toho, aby se lidé měli právo rozhodnout a měli přístup k informacím plusy a mínusy, to tu prostě neproběhlo. Takže pokud hovoříte o tom, že referendum a základ rozhodnutí je kvalifikované rozhodnutí na základě znalosti, tak tehdy už to začalo. Už referendum o vstupu do Evropské unie začal celý problém, protože lidi to dostali v téhle zemi nakoupený jenom z jedné strany. Tak to je legitimní věc, to, co se někomu nelíbí, tak je samozřejmě legitimní to zpochybnit a prohlásit to za demagogii a zdůvodňovat, proč to dotyčné referendum bylo prostě špatné, ale myslím si, že určitě je tady šance, pokud budou čeští občané opravdu chtít většinově, tak vás jistě v parlamentních volbách českých zvolí a budete mít svou šanci, ale já mám skutečně pocit, že Česká republika je silnější v tom evropském společenství, je silnější v Evropské unii a to členství je prostě pro Českou republiku a pro české lidi prospěšné, o tom jsem pevně přesvědčen. Pan Šťástkovi, chcete reagovat na ono tehdejší referendum? Na tehdejší referendum reagovat nechci, zúčastnil jsem se ho, vím, jak to bylo a pravdu má pan kolega Matějka, že minimálně v tom, že ty naše vzpomínky jsou úplně stejné. A fér to určitě nebylo. Ale chtěl jsem říct jednu věc, jak říkal pan Poc, že se Česká republika se cítí, nebo nechci to přesně opakovat, protože to nepamatuji, tak, ale že se cítíme být součástí západní Evropy nebo západní civilizace. Víte, to je náš subjektivní pojem nebo naše přání. Otázka je, jak nás vnímá ta západní civilizace nebo ta západní Evropa. Já jsem v době podpisu Maastrichtské smlouvy, která vlastně založila Evropskou unii v roce 1992, vstoupila v platnost 1993 samozřejmě, tak jsem v Maastrichtu žil. Nebyl jsem tam na návštěvě, žil jsem tam. A pohyboval jsem se mezi intelektuálními kruhy tehdejší Limburské univerzity v Maastrichtu a to byli všechno levičáci. To byli všechno opravdu levičáci bez výjimky. Bohužel jedna věc, která mě tam mrzela, byly dvě ty věci. První byla neznalost historie, moderní historie 20. století. A druhá byla neznalost zeměpisu. Jo? Oni si mysleli, přestože věděli, že jsem tehdejšího Československa tedy, a později z České republiky, tak si mysleli, že jsem z Jugoslávie. Oni se prostě nekladli, prostě přesně neidentifikovali prostě ani geograficky to umístění národa v Evropě. Vždycky nás vnímali jako něco, co prostě nějak náleží k Rusku, což přetrvává. A mě tohle to vadí. Mě to vadí, protože my nejsme ani Rusové, nejsme ani Němci, ani nic podobného. My jsme prostě Češi. Máme svébytnou kulturu, historickou kulturu. A jak nás budou vnímat ostatní, záleží jenom na nás. Jestli budeme my prostě dostatečně silní, nemyslím v počtu divizí nebo brigád vojenských, jo, ale myslím, i když to by se taky hodilo, ale myslím především v našem přesvědčení a v tom, co tvoří národ, což je nějaký ten základní ideál, který byl velmi silný za první republiky a byl bohužel díky Benešově politice potom zpronevěřen, tak ten ideál, pokud to dokážeme prosadit a sdělit ostatním, tak nás skutečně posílí. To je to v podstatě. 3% máme v Evropské unii. Tak. Neuděláte nic. Pokročím další otázce a navážu na vás, jak na otázku Ruska, tak i když jste zmiňoval Maastricht. Mimochodem už tehdy Dánové odmítli Maastrichtskou smlouvu v referendu a dále potom v posledních 15 letech Francouzi a Holanďané, respektive Nizozemci, abych byl přesný, se postavili proti euroústavě. Následně Irové odmítli Lisabonskou smlouvu, pravda byli donuceni k druhému hlasování. A nakonec tady máme Brexit.
Tak čím si vysvětlujete, pane Poci, když v posledních 15 letech zkrátka dostane ten nejvyšší demokratický suverén slovo, tedy lid, takže hlasuje de facto proti Evropské unii? Jak kdy a jak kde, to za prvé. Za druhé, mně se vůbec nelíbí to vaše, že byli Irové donuceni k tomu, aby hlasovali. Nebyli k tomu. Ne, jak by mohli být donuceni? Rozhodli se, že v něm budou hlasovat. Úplně stejně, jako pokud se Britové rozhodnou, že si zopakují to referendum, tak je k tomu nikdo nedonutí, nenutí a nemůže donutit. A jestli rozhodli na základě naprosto nesmyslných a ulhaných informací, a to víme, že ty informace, které jim tam v kampani Leave Farage s Johnsonem valili do hlavy, byly prostě lži. To nakonec tak je. Mě žije v Británii půlka rodiny, ta společnost je prostě dneska rozpolcená a ta společnost je na tom tak, že teď, když ty lidé mají relevantní informace, ví, o čem to všechno bylo. Část těch lidí tam se měla pocit, že hlasuje pomalu o důvěře vládě, a ne o vystoupení ze společenství. Takže by hlasovali úplně jinak. To znamená, jako chcete jim vzít to právo změnit rozhodnutí, chcete postupovat takovým tím správným bolševickým způsobem, že teď se rozhodlo a vy už prostě mlčte, jste menšina. Ne, to přece takhle není. Donutit k druhému referendu nikoho nemůžete. I Britové, pokud se rozhodnou hlasovat znova, tak to bude jejich svobodné rozhodnutí. Já bych jim moc přál, aby tu šanci dostali. Tehdy to nebyl irský lid, který si o to druhé referendum řekl, ale politické elity. A navážu... Jsou voleny, takže to byl irský lid. Nicméně navážu na vás, když jste zmiňoval Farage, tak dneska The Brexit Party, Nigela Farage, má podle posledních předvolebních průzkumů 34% podporu. A dohromady celý parlament britský, tedy jak konzervativní strana, která je na 10%, tak i Labouristé na 16%, to ani nedají dohromady proti Farageovi, tak... Pokud by se ukázaly ty lži, tak jednoznačné, proč dneska lidé stojí za Farážem. Tomu opravdu nerozumím. No, tomu já rozumím. Nechápu, jak je to možné, ale myslím si, že ten predikovaný výsledek Farážův je nepravděpodobný. To je otázka statistik a otázka průzkumů, které víme velmi dobře, jak jsou někdy konstruovány a jak někdy vypadají. Nepochybně se to ukáže v evropských volbách. Nepochybně. Pane Šťástko? Pro mě to pochopitelné je, ale samozřejmě to je jenom můj názor. Ty lidé jsou rozlobení. Ty lidé jsou prostě naštvaní. Podívejte se, jestliže paní Mayová se svou svitou prostě 2 roky vyjednává o podobě Brexitu a potom to dopadne, jak to dopadne, tak já si nemůžu ubránit dojmu, že to celé byla sabotáž. Že to skutečně udělali ty elity politické, včetně paní Mayové, pochopitelně schválně. A že to vedou naprosto uměle, naprosto záměrně k tomu druhému hlasování všelidovému a budou si držet palce, aby to dopadlo obráceně. A tohle to si myslím, že jednoznačně fér není. Jo, protože tady máme tu historii opravdu nějakých zoufalých pokusů o dohodu, o to vystoupení a tak dále. Já si myslím, to je to samozřejmě věc Britů. To je naprosto jednoznačně pravda. Ať si rozhodnou, jestli Velká Británie skončí jako Velká Británie nebo jako Malá Británie. To je jejich věc. Ale každopádně, co mě nesmírně vadí, je reakce elit Evropské unie, protože to je důvod, proč tady vlastně jsme. Nikdo z těch lidí, kteří se podíleli na vzniku té situace předbrexitové a potom brexitové, nikdy nevyjádřil nějakou sebereflexi, že by řekl, já jsem to opravdu pokazil a teď odstupuji. To mi hrozně vadí. Pane Matějko, vaše reakce? Projekt Evropské unie je socialistický konstrukt na odnárodnění, na ovládání 500 milionů lidí. Je to naplněný sen v podstatě každého totalitáře, který se chce tvářit demokraticky a který chce ovládat lidi efektivním nástrojem. A já když slyším slova o reformách Evropské unie, tak já si opravdu připadám, jak Sylvester Stallone ve filmu Demolition Man, když ho probudili, a z ničeho nic se rozhlíd kolem sebe a řekl si do háje, kde je ten normální svět. Nebo pro mladší diváky bych mohl vzít takový ten GIF obrázek, kde se John Travolta najednou rozhlíží kolem sebe a říká si do háje, kde to jsem, co se děje.
Žádná reforma, která by znamenala více svobody a více nezávislosti prostě v tom socialistickém projektu, není možná. Já mám citaci, jsou to pouhé dvě věty. Vstup Česka do Evropské unie byl správný krok. EU je třeba reformovat a ne rušit. Za normálních okolností bych to slyšel od vás. Možná. Slyšel bych to od lidí, jako je Zahradil, nebo bych to slyšel možná od Pospíšila. Ne, tohle řekl Miloš Jakeš. 1. května tohohle roku, naprosto veřejně. Rozumíte? To je prostě explicitní důkaz toho, že ti lidé, kteří chtějí ovládat ty ostatní, si vytvořili Evropskou unii. Tohle řekl Jakeš. Pojďme se podívat na mezinárodní kontext. Jak silně vnímáte hrozbu, o které se často v souvislosti s možným vystoupením České republiky z Unie mluví, a to, že by si to zde opět podmanilo Rusko? Já budu citovat ředitele BISky plukovníka Michala Koudelku, který varuje, celá demokratická spravodajská komunita je přesvědčena, že Rusko chce oslabit a narušit víru v Evropskou unii, v demokracii a víru obyvatel v demokratické instituce. A podotázka, co by byla alternativa? Je to teda zóna volného obchodu, řekněme ta známá EFTA, kdy například toto zase podporuje poradce ekonomický dvou premiérů Pavel Kohout, který říká, to takzvané jádro Evropské unie je předlužené, má katastrofální demografii a čeká ho několik špatných desetiletí. Tajné služby, a to nejenom v České republice, mají větší problém. Oni mají strach z toho, že lidé začnou, pokud nezvládnou bezpečnostní složky do budoucna další vlny migrace, postarat se o bezpečnost lidí, že to lidé začnou brát do vlastních rukou. Hrozba Ruskem je neuvěřitelná bublina. Je to klasické vrtěti psem, když se vám sype vlastní systém, když máte v pytli euro, když se vám bortí bezpečnost vlastních států, když najednou máte být odpovědný vlastním lidem, kterým už nemůžete lhát, protože to díky sociálním sítím vidí každý den a sdílí to, tak si vymyslíte vnějšího nepřítele, protože potřebujete ty národy zase zpátky spojit. Rusko není problém, Čína není problém, Amerika není problém. Problémem Evropské unie jsou současné elity. Současná Evropská komise, kdy za posledních 30 let se tam vystřídali i reální komunisti a dokonce členové Sovětu. Problémem je socialismus, který chce Evropská unie a všechny jeho problémy řešit ještě hlubším socialismem. Alternativa nezávislé samostatné státy, uvnitř politici zvolení a odpovědní vlastním občanům, a kooperace a spolupráce na základě svobodné volby, bez toho, aniž by o tom rozhodoval někdo, jako je Mogherini, Tusk nebo Juncker. Pane Šťástu, jak vy vnímáte hrozbu Ruska a případné té alternativy k Evropské unii? Hrozba Ruskem neexistuje, respektive ruská relevantní hrozba neexistuje. Rusko nemá žádné fyzické zdroje na to, aby nějakým způsobem negativně došlo z Moskvy prostě do Berlína znovu, jako v roce 1945. To je nesmysl. A samozřejmě, že v době, kdy žijeme v informační společnosti, a Rusové jsou nesmírně chytří lidé, pochopitelně, takže mohou dělat nějaké kroky na síti ve virtuálním světě a tak dále ve svém vlastním zájmu proti nám. To nepochybně můžou. Ale to může každý. A dělá to každý. A možná, že to každý dělá, to je jedno, to je jiná věc. Každopádně já opravdu Rusko jako hrozbu nevnímám. Opravdu ne. A já se snažím Rusko vidět jako souseda, jako potenciálního partnera, bez kterého se to prostě neobejde. Ta Evropa prostě je nějak geograficky daná. A Rusko tam je poměrně velké, když se podíváte na tu mapu. A lidé tam jsou nám rozhodně bližší než řada jiných lidí na světě. Takže myslím kulturně pochopitelně. Jo? Ano, je pravda, že tady existuje velmi silná antipatie vůči Rusku, či Sovětskému svazu, že, z roku 1968. To se bohužel samozřejmě všechno nedá odestát, to se stalo. Nicméně my žijeme budoucností, snažíme se skutečně žít budoucností. A já vnímám Rusko jako partnera a nikoli jako hrozbu, jako nepřítele. Pane Poci, jak vy se díváte na ta varování českých tajných služeb a hrozby z Ruska? Tak já nebudu prohlašovat jako kolegové tajné služby za nástroj. Já si tady připadám jako na schůzi konspirátorů. Jako tajné služby české jsou nekompetentní, nerozeznávají ty hrozby. No to přece je nesmysl. To ty nikdo z nás tady neřekl, mimochodem. Ale implikovalo to vaše vyjádření. Ty hrozby tady prostě existují, stejně jako existují ty hrozby od ostatních globálních hráčů, ať je to Čína, ať jsou to Spojené státy. Přece ti velcí globální hráči mají svoje zájmy ekonomické a nemusí je nutně prosazovat silou zbraní. Budou je prosazovat informační válkou, budou je prosazovat obchodně. A jestli my chceme obstát,
jako malá 10milionová země, no tak je moc dobře, že jsme součástí Evropské unie. A prohlašovat tady Evropskou unii, což je projekt, který od počátku byl vytvořen, aby se spolupracovalo. Od počátku je založený na spolupráci členských zemí, na dialogu těch členských zemí, na tom, že se ty členské země v radě dohodnou. Konec konců nic se nestane v Evropské unii, pokud se na tom nedohodnou členské země v radě. Prohlašovat to za nějaký nástroj, jak jste to říkal, ovládnutí 500 milionů lidí. Totalitní nástroj, to je přece už samo o sobě naprosto nemožná konspirační teorie. Je to zcela mimo realitu. Pánové, na závěr, když jsem vás poprosil o to, jestli si přejete setrvání či vystoupení České republiky z Evropské unie, tak naopak na závěr bych vás požádal o predikci do budoucna. Myslíte si, že zůstaneme v Evropské unii na věčné časy, anebo i s ohledem na ten mezinárodní kontext, na to, co se dnes v Evropě děje, jsme svědky postupného konce Evropské unie, pane Poci? Evropská unie je projekt spolupráce, my vůbec nejsme svědky nějakého postupného konce. Evropská unie roste ekonomicky, Evropská unie se učí pořád líp a líp spolupracovat. Česká republika má v rámci Evropské unie na celou řadu politik obrovský vliv. Představa, že je nás málo, že jsme slabí, že naši europoslanci, eurokomisaři nic nezvládnou. To jsou prostě všechno jenom výmysly lidí, kteří chtějí poštvat českou populaci proti Evropské unii. Příkladů je nesčetně od toho, že Česká republika dneska naše vědecké projekty prostě jsou špičkové v rámci Evropské unie. Definujeme celou řadu evropských politik od prevence rakoviny až po další. Takže naše místo tam je, naše role je, řekl bych, dokonce i větší, než jak jsme velcí. Přece potřebujeme mít sebevědomí a ne neustále říkat, jo, my jsme takový chudáčkové, my nic nezmůžeme, my nic nezvládneme. Takhle to přece není. Evropská unie je sebevědomý projekt, Česká republika je sebevědomá země, má v něm svoje místo a je Evropská unie zdrojem i naší větší svobody jako země. Pane Šťástko, vy jste přikyvoval? No tak přikyvoval. Já jsem chtěl říct jednu nebo dvě věci. Jedna věc je ta, že já jako Zdeněk Šťástka si hrozně moc přeju, aby Evropská unie přetrvala, asi ne na věčnost, to je přece dlouhá doba, ale aby přetrvala co nejdéle, pochopitelně, ale především, aby měla smysl, aby to přetrvání vůbec k něčemu dobré bylo. Ale upřímně si myslím, že jsme koncem pozvolného, respektive, že jsme svědky pozvolného konce té Evropské unie. A nezlobte se na mě, je to především proto, že si tato ta Evropská unie v podobě svých elit může sama. Projev tady pana Poce před chviličkou teda mě v tom jenom utvrdil. Pane Matějku, vaše závěrečné slovo. Já chápu, že pan Poc je spokojený, protože v Bruselu jsou stejní lidé jako on. Takže z logiky věci chápu a rozumím jeho nadšení z toho budovatelského nového úsilí Evropské unie. Náš pohled, můj a strany nezávislosti České republiky je jednoduchý. Evropská unie skončí. Evropská unie skončí naprosto stejně, jako skončil bývalý východní blok. Počítá se pouze období, po jak dlouho ještě potrvá a hlavně, jaké náklady, které už se nikdy nevrátí, to ještě přinese. A to je celé, proto říkáme, vystupme co nejrychleji a nebudeme v tom zdaleka sami. Taková byla poslední debata před volbami do Evropského parlamentu na téma setrvání či vystoupení České republiky v rámci Evropské unie. Za účast v ní děkuji Pavlu Pocovi. Děkuji. Zdeňku Šťástkovi. Děkuji. A také Františku Matějkovi. Děkuji za pozvání. Vám diváci děkuji za pozornost a pokud půjdete k volbám, tak přeji šťastnou ruku. No a někdy třeba na viděnou.